Preissler. Haly. A ta Dumbia. Tohle je naopak Kok. Tohle už... ...pokonať bramkáža rivání Jana Baczkowskiego. Teraz znovu Slovan. Groźnie. Poprzeczka nás ratuje po tym uderzeniu. I Patrik Čavoš přišel do Karviné v průběhu sezóny po sérii špatných výsledků Slezanů. Ze souboje s Rabušicem odpadl Chaloupek teď v centr do pokutového území. Haly, který střílí do bloku. Jsem už znovu k Haly, ale Rabušic to zatím bere na sebe a zkoušel obstřel. Mikula, ještě Dumbia, 2-2. Ten si Kristiana Flítka jediný exekutor podobných situací. Ještě Višinský bude chtít dohrát akci. Dumbia. Jedný je sled, druhé je sled, co vymyslí Dumbia dál. Tref. Dumbia, Gali, tahoval po odraženém balónu, tentokrát ho Tufta sebral, Pešek ho dostihl, pak se ale nevypořádal s Dumbiou a je tady protiútok do rozhozené obrany. Mikul v souboji, neměl potřebný klid a čas a už je tady Gali. Hráči, dostal si Mrský. Gali, po něm Červ, Červsi. Chaluš. Dumbia, výborně si přebral míč. Kadinovič. Kovinič. No, Kovinič mohl po čtvrté zapsat mezi střelce ve Fortuna lize. Potvrdil má slova, ukázal, v čem je jeho velká síla. Zatím hraje opravdu aktivně, výborně a dočkal se se svým týmem zasloužené odměny. Ty jsou obráncový. Frídek, také je na něm vidět velká chuť a také kvalita. Dumbiova střela a neúplně jistý letáček. Liberec ho nenechal přešlápnout, znovu může kupředu, Dumbia. Kupta, nebyla to ruka. Situace zápasu. Mikula, zády k brance, ale v pokutovém území nabíjí a je to gol! Boula, který se chystal na trávník už před několika minutami. Pozor na protiútok, Kulenovič zakryl balón. Spousta wolnego prostoru przed gal. Tak właśnie sportów zimowych w Czechach. Ale wróćmy do piłki. Moja wiedza na temat skoków narciarskich jest znikoma i tak jest. Pogoda jest taka, że raczej tutaj nie myślimy o sportach zimowych, ale trwają igrzyska europejskie. Nikola u balonu. Jego przyzemni centry. Średni pokus. Dumbia. A gol! Dumbia. No a další možnost přichází. Dumbia. Poradil se nejenom s Aimerem Mabilem a hledá Rondiče. Poradí si s králem, ano, ale toho v zápětí skvěle zajistil Martinec. Ještě Dumbia. Výborný repressing, Dumbia!